Leonardo, Rigoni per Nicolo. Sekundanti z ringu. Rigoni, druhé kolo. Ruce nahoře!
Ruce pevně u hlavy. Ruce nahoře a pohybuj se, dělej, to nemocuješ, dělej. Musíš, dělej. Ruce nahoře, furtně ruce nahoře, neutoč. Ruce nahoře, jenom ruce nahoře. Tak, a ty jsi ho. Ty jsi ho, dělej. Teď. Ruce nahoře, chytni se ho, chytni se ho. Borci střed. V tomhle duelu Král ve druhém kole vítězí Patrik Fiala. Tak a budeme doufat, že to nejlepší nakonec.